Vítám všechny nové videjka z Reši, jak jsem The Fidget a dneska budu zveřejňovat teda nějaký ty lidi, ale nezveřejním asi všechny, protože by to bylo na hrozně dlouho, no ani ne, ale prostě nezveřejním všechny, takže mrknu tady na to. Jinak ty světy už mám zhodnutý, takže první mám zveřejnit na S11 Luxus Nego, takže tady zadám. No dobrý, takže... Dobrý, našel jsem to. Takže je to 238 level. A já teda ohodnotím postavu. Takže epiky jsou nějaký celkem dobrý. Pěkná zbraň. Bez teliky. 120 podzemí. A je v cechu barbaři. Album má 98%. Takže takhle asi zveřejňuji. Pozice 90. Takže já zveřejním další, jinak tohle nebude až tak moc dlouhý let's play, ani to nebude let's play možná. Nevím, prostě. Takže dále. Tady to bude bridge. Tady to už jsem zveřejňoval, takže... Prostě nebudu to zveřejňovat po druhý. S1 Sir Smighet. OK. S1 mám zapnutou, tady ten Smir Smighet. 111 level, opět lučišník. 69 podzemí. 69. Nedělám si prdel. Epiky celkem dobrý. Nebo já nevím, jako jestli jsou dobrý, já takhle malý level už nevím. Takže postava celkem dobrá, ale možná bych zvětšil malinko výdrž, ale tady nemáš slick tvar na výdrž, takže tak. Takže se jdu podívat dále. S4 Kung Fu Panda. Skopíruju to, nebo Kung Fu Panda, jo. Takže S4. No super, kam už mi leze naučit. Asi mu budu muset napsat na FB. Jestli nás zase vyhodí, tak ho asi zabiju. Kung Fu Panda, pěkná zbraň. A epic, pěkný zvecka, tady ten docela pěkný, ještě jsem ho nikdy neměl v Shakes and the Fidget. A to zbraň, to se mi líbí taky. Takže já myslím, že fajné. A jinak, co zlepšit, tak nevím, dobrá postava, asi bych šel furt do inteligence, ale taky bych neza, prostě tu výdrž bych nějak neza, ne, nevím. takže dále, S4 Jersim, jsme na S4 zapneme, myslím, nás to zase vyhodí, tak se asi posilu. Jersi 28, 97 level v cechu Zombuny. Bez eliky, takže epiky 3 na 3 státy. No a postava vypadá dobře, asi bych šel do inteligence stále, někdy tu výdrž. A jdeme dál. Teda nevím, jestli jdeme dál, jo jdem. Ještě S1. Poslední. Teda... S. Jo. S1. Dobrý. Ježiš. Že ještě tady poslední postava, co zveřejní. Pendrek 001. 71 level. Opět lučišník. Ne všichni, ale teďka byl mák a jinak to jsou asi lukové. Takže epiky celkem i dost. 4 epiky. A co zlepšit, tak tady v tom případě taky to nejpadá tak hrozně. Ale tak normálně asi do té obratnosti. Nevím, co víc bych k tomu řekl. Má tady 3 epiky na všechno, takže je docela na nic. Teda jak v čem na nic. Zase nás to vykaplo.
Ale jste tady se teď nebudem nějak zdržovat, já jsem chtěl hlavně zveřejnit ty lidi. Jinak dneska je teda ten víkend expovej. A já teďka jsem to seká z toho důvodu, že se něco děje, takže čekajte. Ok, jsem zpět lidi a jdu zveřejnit toho posledního S1. Jo, to pendrek jsem už zveřejnil. Jo, tady. To bylo teda poslední, koho jsem zveřejnil. A na E4 teda... nevím, tady asi nic nebudeme robit. Takže tady to je S16. Jo, jinak je teda expový víkend a... na S11, jo, tady mi píše zas kamoš, ježíš. No, pojďme napsat to potom. Jo, tady jsem si už dělal 5 pivek asi. To teď podívám. Jo, 5 pivek a ještě to budu klikat. Jo, ta hůlka, ještě píče. Já mám se tady úkol za 7,5 minuty, za 2 miliony. Jo, nechci jen vůbec spadnout elik na XXL, prostě na inteligenci. Jo, jinak co se týká těch ostatních, tak já nevím, prostě zveřejnil. Tady S15. Hold, prostě nechci zapínat jako 10 světů a... Ale zveřejnil jsem skoro všechny. Takže tak. Jo, jinak už videjko má 6 minut. What the fuck? Takže já už se s vámi budu pomalu loučit, protože nemám tady co dělat. Můžu zkusit tady třeba podzemí. A podzemí můžu zkusit, zkusím tady to, i když já, ten je těžší, ale já to chci jen vidět, jak to prostě je. Jinak teďka tady mám víc, prostě... Ne, mě došel ale k natu, jo. No dořeším potom. Já se s vámi loučím a zatím čus.